Dnes se podíváme na to, jak jezdí evropské auto roku 2016, tedy Opel Astra Kombi. Opel chce s Astrou ve verzi ST pořádně potrápit konkurenci. Když chce totiž většina lidí rodinné kombi, tak se ohlíží po Octavii nebo prostě něčem z koncernu VW. Jenže pokud se také díváte po podobném autě, vůz s bleskem ve znaku byste rozhodně neměli přehlédnout. Už když jsme testovali krátkou verzi, Astra se nám velmi líbila. Nabízí velký vnitřní prostor a velmi kvalitní zpracování. I za to a nutno říct, že právem získala titul Auto roku. Ale jak jezdí Sportstourer? Na pomoc jsem si přizval kolegu a automobilového konstruktéra Radima Davida, který sám vlastní větší model Insignia. Radim si pro svou první jízdu zvolil Astru s přeplňovanou benzínovou 1.6 o výkonu 200 koní. Rozjezdy pro hvězdy. No, tak ta nemůže takhle pnout. Ne. Jo, tenhle motor se mi líbí. Je ideál. No, musíme přiznat, že bylo vidět, že Radima jízda s tímto motorem velmi baví. Po půl hodince za volantem se mu z auta nechtělo vystupovat. Moje zážitky jsou hrozně příjemné. A pokud bude dobrá cena, tak okamžitě mi za Insignii. To jako bez komentáře. A to asi je chlapská záležitost, že prostě, když na to šlápnu, na tu trojku, tak to prostě udělá. A vím, že tam to stádo je prostě jako koníčku. Prostě jde vidět, že to je dál, prostě, že jsme o další generace někde jinde a asi se těším na tu Insignii, kam to posune úplně dál. Ale tohle prostě je lepší, než ta stará Insignie. Prostorově, všechno. Když si Radim zvolil benzín v manuálu, tak já jsem si pro změnu vybral turbodieselovou 1.6 o výkonu 136 koní a s automatickou převodovkou. Už po prvních metrech bylo krásně vidět, jak jsou obě verze odlišné. Zatímco 200-koňový benzín byl sportovnější, brzdy, řízení i podvozek v tomto turbodieslu byly naladěny mnohem více komfortněji. Za co musím Opel znova pochválit, tak jsou perfektní sedačky. Už když sednete poprvé do tohoto auta, tak opravdu sedí se v nich velmi příjemně, dají se nastavit i co se týče délky sedáku, to se mi hrozně líbí a fakt, je to velmi příjemné auto. Co se týče tohoto motoru, má příjemný slušný zátah už od nějakých 1500 otáček, když sešlápnete rychle plyn, elektronika automatické převodovky podřadí, poslouchá krásně, takže není to samozřejmě na nějaké závodění, ale na takovou dynamickou jízdu bohatě stačí. I teďka ten rozjezd z té křižovatky byl krásný, plynulý, když jsem potřeboval rychle vyjet, automatika podřadila, funguje krásně. Ukážu vám pár detailů, které se mi na nové Astře líbí. A to je například odemykání nebo zamykání prostřednictvím kliky na zadních dveřích. To taky není úplně běžné nebo obvyklé. Tohle je fakt paráda. A další věc, z místa řidiče můžete krásně ovládat úhel otevření zadních dveří. Nemusíte to tak nějak složitě nastavovat například přes menu palubního počítače nebo přes multimediální systém. Tady je na to tlačítko, je to rychlé, efektivní. U Opel se mi líbí, že neřeší věci, které prostě lidi se nevšimnou. U mě jako u člověka, který je z oboru, u Volkswagenu by tady tohle neprošlo. Tady, když jedete prstem, tak prostě se mění rozdílné tloušťky mezi kapotou a mezi světlem. U Volkswagenu by to neprošlo, tady to je v pohodě. Je to všechno o ceně. Důležitým prvkem u výběru rodinného kombi je zavazadlový prostor. V tiskových materiálech si můžete přečíst, že nabízí 540 litrů, po sklopení zadních sedaček pak až 1630 litrů. Ale my jsme se podívali na jeho praktičnost a zpracování. Příjemné otvírání. To si myslím, že by mělo být standardem. Elektronika všude, protože prostě to funguje. Máme tady roletku, která je řešena asi standardem. Standardním způsobem. Tady tohleto, nevím, moc se mi to nelíbí, je to prostě, někde to bude zavazet vždycky. No. Další je vedení. Tady u tohohleto musíte tlačit dolů, abyste dodrželi tu lineu tady tohohle. Musíte to tlačit prostě dolů. Když to nebudete tlačit dolů, tak si to podřete. Další je věc, že prostě když budete netrpělivý a nějak to rychle s tím hopnete, tak si to podřete. Což je takové trošku smutné. Ale je to levné řešení a hold, prostě koncert to má dražší, ale nevidíte to podření. Potom tady máme výrazně lepší řešení toho madla.
oproti Insignii a proti všem oblikům, takže je to paráda. Opel vyřešil jednoduše i problém, kam se zadní roletkou. Vymyslel velmi jednoduché a tím i cenově levné řešení, které prostě funguje. A když jsme u ceny, začíná pod hranicí 400 000 korun. Je připraven i operativní leasing od 5 000 za měsíc. Musím říct, že opravdu Škoda Octavia Kombi a nebo Volkswagen Golf mají velkou konkurenci v tomto Oplu. A myslím si, že by byla chyba opomenout při výběru kombi nižší střední třídy právě tuto Astru. Ten titul Auto roku si zasloužila. Jako každé auto má i tento Opel Astra samozřejmě kromě předností i pár můšek. Podrobněji se ale na novou Astru podíváme v červnu, kdy máme naplánovaný redakční test, takže pokud je něco, co vás na tomto autě zajímá, neváhejte nám napsat třeba pod video na YouTube nebo na naši stránku na Facebooku. Díky za sledování a těšíme se na vaše dotazy.